Zemědělci propadají zoufalství. Začínají počítat škody, které jim na polích napáchalo nejen počasí, ale i některé přemnožené druhy lesní zvěře. Ztráty jdou do stovek tisíc. Divoká prasata, mufloni a daňci devastují veškerou přírodu. Nepomáhají plašiče ani pachové ohradníky. Situace je rok od roku horší. Náhradu škody tak požadují po myslivcích. Horší už to být nemůže. Tomáš Chadim z Nové Vsi na Jihlavsku si jen smutně prohlíží svá pole. Respektive to, co ještě zbylo z úrody a lesní zvěř nestačila zničit. Hodlá sklízet už za pár dní a bojí se, co bude následovat. Tady už jsme na konci a po kláskách ani pomátky. Zbývají jenom stébla. Loni se mu po nájezdu muflonů a daňků podařilo sklidit jen 15% úrody. Jen pro představu, rozdíl vidíte sami. Nalevo zralý klas, do toho napravo už se pustila lesní zvěř. Zemědělec zkoušel snad všechno, kolem polí pověsil CDčka i vlasy. Stojí tu i pachové ohradníky, ale beze změny zvěř to neodradilo. Zdá se, že nefungují tak, jak by měli, nebo ne, podle toho, jak jsme si všichni představovali. K tomu připočtěme škody, které napáchají divoká prasata, dokážou rozřít celá pole. Brambory tak přestal pěstovat úplně a není sám. V obci začíná být dusno. Zemědělci nadávají na myslivce, vidí jediné řešení. Přemnoženou zvěř postřílet. Myslivci se ale řídí stanovenými normami. Víme, že existují, že ty zemědělci s tou zvěří mají problémy, hlavně se jedná o černou zvěř. Tato problematika se musí řešit na celém komplexu lesního závodu, pokud se nezúčastní všichni odlovu. Tak si myslím, že ta věc je neřešitelná. Ty zvěře je početně mnohem víc než bývalo. Tomáš Chadim už ale nechce nechat nic náhodě. S myslivci uzavřel písemnou dohodu, že mu nahradí alespoň polovinu celé ztráty. Loni to bylo minimálně 100 tisíc, od myslivců ale viděl jen třetinu. Pro R1 Vysočina Lenka Kovandová.